Krásný den, je 18. ledna a už nám přišla zásilka balkonových květin z Německa. Tak vám je teď představím. Tady je San Vitalie, takový malinký rostlinky a vidíte, jak je to prokořeněný. Tady máme Skejvolu. No a ta bude úplně super, když se bude prodávat. Tady je Bídens, krásně prokořeněný. Verbena, Million Bells. Nádherné rostlinky. No a dostali jsme se až k Surfiniím. Pojďte se, jak jsou nádherně prokořeněny. Je to na vytápěném stole, tak ze spodu je teplo a pak se to přesadí takhle do 12. květináčku a už je to připravený na to, aby se to, ještě musí se to zříznout, ono to obrazí a pak jsou super kytky. Ale to není ještě všechno, toho přijde ještě mnohem a mnohem víc. Tak pokud by se vás to zajímalo, tady to, tak se můžete přijít na tyto sazeničky podívat a já vám všechno vysvětlím a ukážu, jak se to dělá. Tak v zahradnictví v Boskovicích, nashledanou.